Takže první scénka, kterou vám zahrajeme jakožto soutěžní, je dvě mrtvoly. Poprosím dva hráče z každého týmu, kdo si chce zahrát dvě mrtvoly. Jedná se o to, že jeden z té dvojice bude mrtvola, druhý z té dvojice bude tedy člověk, který ho bude nějakým způsobem ovládat a nějakým způsobem s ním manipulovat a mluvit za něj. Tak, máme to. Pojďme, Žuk, nebo to vyberu sám. Výborně, takže kluci budou asi mrtvoly, jak to tak vypadá. Jeden bude mrtvola, jeden tak výborně. Tak, a my bychom prosili nějaké téma, co je zás, vy jste poobědvala zrovna. Na čem jsou hodně vidět chluby z toho klobouku? Jo, jasně, že to je zrovna klobouk, že ten je chlupatý. Blondětý chlup, to je zvláštní. Tak, přátelé, máme tady první výtvor od vás. No, to jste nám to teda dali. No, bude se to týkat hudby, protože tady je slůvko struna. Takže pojďme si zahrát na nějakou část orchestru se strunními nástroji. Jako já hraju pro tebe. Jo, to rozhodně ne, chlapečku. Protože ty tvý noty stojí úplně víš noc. Takže bych brknul jinam. Kam jsi to ty brknul? Takový noty, na to nemáš postavu. Co chceš dělat? Validní airbag se hodí. A co ty tvoje airbagy, co? No a ty tvoje airbagy. No, co? Že jsi taky šáru? Já jsem slušně vychovaný katolický klub. Ale já se neznám, když někdo šahá na moje prsa. Katolický kluk, a co máš na prstách nasazené? Co to tam máš? Katoliku. Nestarej se! Tak promiň. Mohli bychom dát dohromady a zahrát nějakou super song. Můžeme naladit? Na co hraješ? Dívej. Baby. Bylo E. Co? Tak jo, tak to nabude dobrý. 3, 4, hrej. Tady, smíhla si? Yeah.